výživě, tedy prezentaci kosmetické řady Skin. A vám se možná zdá trošičku mimo téma, když se díváte na fotografie, které jsem použil pro úvod, ale ono to spolu velice souvisí, protože já chci na úvod všem, kteří si říkají, no já se nikdy nenaučím prezentovat vnější výživu, já a určitě to bude zejména pánská část našich kolegů si řekne, no to já bych se nikdy nemohl naučit, tomu já vůbec nerozumím, to je něco úplně mimo mé chápání, mimo mé zájmy a tak podobně. Tak já bych vám právě chtěl říct, že i já jsem byl kdysi v situaci, že jsem si myslel, že kosmetiku nebudu umět nikdy prezentovat a vůbec jsem se tomu nevěnoval. A byl jsem i v situaci, kdy jsem si říkal, že já rozhodně nikdy nepovedu fit kluby a nebudu se jich aktivně zúčastňovat, protože já jsem dokonce v mládí býval i občas osvobozen od tělesné výchovy, takže se mi zdálo naprosto nepravděpodobné, že bych se mohl stát aktivním účastníkem fit klubů a už vůbec se mi nezdálo o tom, že bych je mohl vést. Ale víte, Herbalife člověka opravdu změní, to miluji na téhle příležitosti ze všeho nejvíc, že skutečně z nás postupně dělá trošičku jiné lidi. Já si troufám tvrdit, že rozhodně lepší v mnoha směrech. Takže mně se stalo, že jsem se potkal náhodou, ale já vím, že náhody neexistují. Prostě se tak stalo, že jsme se setkali s Michaelem Bartonem. Poprvé to bylo na takovém leadership víkendu, kde jsem si právě říkal, no chlapče, vypadáš úžasně, asi cvičíš úžasně, ale tohle všechno se bude dít beze mě. No a vidíte, rok s rokem se sešel a já jsem začal aktivně se účastnit fit klubů a dokonce je i vést. A to též by se dalo říct o skin výživě, protože já jsem, když jsem začínal v Herbalife, nikdy ke kosmetice neměl vůbec žádný vztah. Já jsem nikdy kosmetiku nepoužíval, já jsem před Herbalife trpěl velmi velkými defekty vlastně své pleti, měl jsem velké pigmentové skvrny, měl jsem aknózní pleť, pory, prostě bylo to opravdu velmi nepříjemné. Já jsem dokonce před 12 lety už chtěl i v kosmetickém salonu řešit pomocí laseru problematiku své pleti. Naštěstí k tomu nikdy nedošlo, vděčím za to samozřejmě vnitřní výživě. A to bych chtěl, abyste si jako první vlastně odnesli z dnešního večera, že pokud se budeme dnes bavit o vnější výživě, o řadě skincare, tak to budeme dělat z jednoho jediného důvodu, že by nám to mělo přivést dlouhodobé klienty samozřejmě na tu vnitřní výživu. To znamená, že je to prostředek pro získání zájmu, získání pozornosti v okruhu vlivu, u neznámých kontaktů a prostřednictvím tedy péče o pleť je přivést k vnitřní výživě. Proto tedy je docela důležité, abyste začali samozřejmě u sebe, protože stejně jako s vnitřní výživou i u té vnější nemůžete čekat žádný výsledek, pokud si neuděláte svůj osobní příběh, svoji vlastní zkušenost. A protože já jsem skutečně měl tu pleť velmi problematickou, tak jsem na doporučení svého sponzora, když jsem si dělal první větší objednávku u Herbalife, tak jsem tam zařadil už i právě produkty vnější výživy. Tenkrát to ještě ani nebyla Nurifusion, ta se uváděla na trh až po té, co jsem se zaregistroval. Takže to byla prostě kosmetika, kterou jsem si já tehdy pořídil a musím říci, že do dneška svému sponzoru děkuji, já mu tedy děkuji každý den za to, že mě přivedl k tak úžasné příležitosti, ale děkuji mu i za to, že mě přivedl na myšlenku si vlastně
vlastně kosmetiku pořídit, i když do té doby, a bylo to tehdy v mých téměř 40 letech, jsem nepoužíval snad ani tu indulónu. Možná občas něco, když jsem měl suché ruce. A díky tomu, že jsem to začal sám používat, že jsem měl opravdu fantastické výsledky, tak když jsem postupně na školeních čím dál tím více slýchával o tom, že vlastně ta kosmetika se prezentuje snadno, že mnohé ženy daleko spíše uslyší na to, když jim nabídnu možnost vyzkoušet si nějaký kvalitní krém, než že by třeba slyšeli na tu vnitřní výživu, tak já jsem pochopil, že by asi nebylo úplně špatné se to začít trošičku učit. A tady bych chtěl uklidnit úplně všechny, kteří s kosmetikou třeba ještě nikdy nic nezkoušeli, kteří neměli ještě žádnou prezentaci, že je to opravdu nesmírně jednoduché. Ono totiž stačí, abyste si pořídili, samozřejmě pokud chcete někdy v budoucnu se věnovat prezentaci kosmetiky, tak celou kompletní řadu, protože vy potřebujete opravdu poznat všechny produkty od 1 do 5 a samozřejmě v některých těch číslech je těch produktů i více a samozřejmě potřebujete k tomu přidat i peeling a jílovou masku. A když to začnete sami v koupelně zkoušet, sami prakticky na sobě aplikovat, tak nejen, že za pár dní bude vidět na vás neuvěřitelný výsledek a lidi si toho začnou všímat, to mě opravdu můžete věřit. Já vám i dnes nějaké ty výsledky ukážu. Tak tím, že si to začnou lidi všímat, vy budete mít ten úžasný pocit. Vy to budete před tím zrcadlem opravdu fyzicky na sobě zkoušet, tak věřte mi, že potom vysvětlit komukoliv, jak to má použít, opravdu dokážete velmi snadno a dokážete to vlastně mnohem dříve, když byste se vžili do role nováčka, než kdybyste jako nováček chtěli někomu dělat opravdu úžasný wellness test nebo wellness bilanci. Proč? Protože tady opravdu jde o to, že ten váš klient, nebo tedy budoucí klient, koho pozvete na takovou prezentaci, na vyzkoušení a může to být kdekoliv, u něj doma, u vás doma, nemusí to být v žádném centru. To je právě na tomto jednoduché, že to opravdu jde udělat kdekoliv, tak on si to na vlastní kůži vyzkouší. On bude mít okamžitý efekt, okamžitě uvidí výsledek, ucítí to, bude si na to moc vlastně sáhnout, takže skutečně tady je potom ta prezentace jednodušší o to, že vy v uvozovkách nemusíte pak toho člověka nějak přesvědčovat, jako u té vnitřní výživy je potřeba vysvětlit, proč by si ten vitamin nebo ten protein měl ten budoucí klient, říkejme tomu tak, vlastně dát do svého úžasného těla. Tady té kosmetiky nic vysvětlovat nemusíte, protože ta kosmetika se prezentuje opravdu sama. A já bych dneska večer tu prezentaci Skin rozdělil na 2 takové části, protože určitě jsou 2 skupiny, komu můžete Skin prezentovat. Buď jsou to už vaši stávající klienti na programu vnitřní výživy, to znamená někdo, kdo prošel nějakým wellness testem, nebo to byl někdo třeba z vašeho okolí, kdo na vás viděl, jak jste třeba proštíhleli, jak teď skvěle vypadáte, na základě toho se stal vaším klientem a vy teď máte možnost mu nabídnout i, aby se seznámil s tím, jak je možné se starat o svou pleť. No a pak je druhá skupina, kdy vlastně cíleně se zaměříte na pozvánku, na prezentaci vlastně Skin a ten člověk k vám jde poprvé a vlastně vaším prvním kontaktem s tím člověkem je právě prezentace vnější výživy, tedy kosmetiky. Takže pojďme se podívat, co bych vám doporučil pro tu prezentaci pro stávající vaše klienty. Rozhodně se vyplatí, abyste se začali učit, jak promotovat, jak dělat promotion pro své klienty a
takovou úžasnou promotion jako ocenění za nějaký, dejme tomu, dobrý výsledek, třeba úbytek na tuku nebo nárůst svalové hmoty, to už je jedno, tak může být právě dárek ve formě pozvánky na skin party. To znamená, že vy jako odměnu dáte té klientce, já budu hodně mluvit dneska o klientkách, i když samozřejmě může tu prezentaci si jako dárek získat i muž, protože my máme tu kosmetiku unisex, to znamená pro muže i pro ženy. Tak pro tu klientku je to opravdu v podstatě takové potěšení, je to něco milého, co podle mého názoru jen málo kdo odmítne. Teda musím říct, že mně se ještě nestalo, že by mě to někdo vyloženě odmítl. Jo, mohlo se pak stát, že třeba jsme úplně nevyladili termín, že jsme to odkládali. U jedné takové klientky mám takový restík, že to odkládáme už hodně dlouho. Nicméně skutečně každá klientka, která prostě se stará o své tělo, to znamená, že je vaší klientkou proto, aby lépe vypadala, tak chce určitě i lépe vypadat, co se týká její pleti. A jaké vám to přinese výhody prezentace pro toho stávajícího klienta? Vy určitě víte, že někdy bývá trošičku problém získat od vašeho klienta doporučení. Protože oni se mnohdy vlastně říkají, já vlastně jako moc nechci se o tom třeba ve svém okolí bavit, pokud případně třeba hubnou, stydí se. Někdy z toho klienta opravdu těžko získáte doporučení na někoho dalšího. A když tomu klientovi uděláte prezentaci a on se tam cítí samozřejmě výborně, má úžasnou zkušenost, vidí na sobě ten výsledek, tak on vám daleko snadněji dá doporučení právě na někoho ze svého okolí, kdo by si prošel vlastně takhle tou skin party. A protože my všechno, co děláme, směřujeme k tomu, abychom získali dlouhodobého klienta na výživu, protože buďme upřímní, pokud budete výborní v prezentaci skin a dokážete prodat třeba celou kosmetickou sadu nebo nějaký program třeba za 6 000 nebo za 3 500, tak víte, že ten krém, pokud máte už ty zkušenosti, že třeba ta jednička na čištění vydrží tomu klientovi opravdu dlouho. Čili vy, když uskutečníte jeden prodej kosmetiky, tak třeba i do půl roku se vám nemusí podařit, aby ten klient si koupil něco dalšího, protože pokud si koupí větší program, tak mu to skutečně tu dobu vydrží. Ale když máte klienta na vnitřní výživu, tak vám nakupuje každý jeden měsíc. A o to jde, protože my chceme získat dlouhodobého klienta na výživu. Z tohohle dlouhodobého klienta nebo z klienta jakéhokoliv vlastně chceme získat ambasadora, to znamená člověka, který je vyslancem té vnitřní výživy, který tu svoji zkušenost předá dalším lidem. Ambasador je opravdu vyslanec a my s tím programem budeme v budoucnu stále více a více pracovat. Budeme si i říkat, jaké podmínky pro ten program by člověk měl splnit, ale zjednodušeně člověk, který se stane ambasadorem, vám vlastně doporučí další 2 lidi, kteří se stanou vašimi klienty a on se potom po splnění určitých podmínek může stát členem, čili podepsat si licenci. A o to nám právě jde, abychom z těch klientů vytvářeli tyto vyslance výživy, abychom je nenásilnou formou přivedli k tomu, že nám doporučí někoho a získají tedy možnost licence a velkoobchodní ceny. A tím, že už někoho přivedli, tak vlastně i uvidí tu možnost daleko větších slev do budoucna, čili růstu v tom marketingovém plánu. A my je touhle nenásilnou myšlenkou přivedeme k tomu, že vlastně začnou
třeba pracovat proto, aby si vydělali na svůj program, nebo i jako přivýdělek. Samozřejmě, že to je nejjednodušší způsob, ale taky ten nejbezpečnější, jak získat opravdu trvalé spolupracovníky, byť na přivýdělek, a jak si rozšiřovat svůj obchodní tým. A věřte mi, že daleko snadněji se vám to podaří pozváním na prezentaci kosmetiky, protože tady ti lidé daleko lehčeji pozvou někoho. Znáte to, když se vám líbí nějaký film, jste nadšeni, tak i když vás ta společnost, která film natočila, neplatí, vy ho snadno a velice rádi doporučíte svým známým, protože vy jste se dobře bavili a víte, že oni se taky dobře pobaví. A když někdo přijde na úžasnou prezentaci, kde skutečně cítí se nádherně a vypadá po té prezentaci skvěle a vidí ty rozdíly, vidí, že se mu třeba vylepšily vrásky a podobně, tak on to skutečně velmi ochotně a velmi rád doporučí svým známým, svým přátelům, svým blízkým, své rodině. Takže daleko snadněji splní podmínky toho programu Ambasador a také, když potom vlastně získá licenci, daleko snadněji sestaví objednávku na 35 nebo 42%. Já vám řeknu takový svůj příklad konkrétní ze soboty, kdy jsem byl na domácí party u své klientky, která tedy už ambasadorem je, protože ona už mi před, tuším, 2, teď bych lhal, jestli je to 2 nebo 3 roky, doporučila svoji kolegyni své 3 dcery a ještě od 1 dcery manžela, takže dohromady vlastně 5 lidí. No a já jsem tam byl na domácí party, domácí návštěvě, protože jsme vlastně chtěli udělat objednávku pro vlastně celou tuhletu rodinu. A já jsem ani v podstatě nemusel dělat žádnou party, mně stačilo jenom ukázat fotografie, které za chvilku vy také uvidíte. A Dana, tedy ta moje klientka, prostě když viděla ten výsledek a když se hlavně podívala na mě a poprvé se mě vlastně zeptala, kolik že mi to vlastně je let a já jsem řekl, že mě bude 52 a ona říkala, aha, tak já myslela, že jsi 40-tník, no a bylo ujednáno a objednala si v podstatě téměř celou tu kompletní sadu. A to je opravdu slušný základ na objednávku, to znamená, že jsme potom sestavovali objednávku na 42%, protože vlastně čtvrtinu té objednávky znamenala celá sada kosmetiky Skin. A právě, když už mluvím o té domácí návštěvě, tak u těch stávajících klientů to je jednodušší domluva na takovou tu domácí party nebo domácí návštěvu. Já u jedné klientky velmi těžko teď domlouvám, i když by její rodina potřebovala tu vnitřní výživu, ale vím, že asi daleko snazší bude právě nabídnout, zejména pro dámskou část té rodiny, tu party domácí kosmetickou, protože já jsem v neděli dělal u jedné své vlastně také ambasadorky domácí party a ona bydlí na vesnici a ona za celou dobu, co vlastně to dělá, tak samozřejmě přivedla 3 lidi celkem, využila k tomu teda fit klubu, že s ní přišli cvičit, pak jeli na wellness víkend a tím pádem vlastně se stala tou ambasadorkou, ale nikoho dalšího, i když sama má skvělé výsledky na tu vnitřní výživu, v podstatě, nechci říkat nezlákala, ale prostě je to pro ní těžký na té vesnici. Ale když jsem jí řekl, tak zažila si krásně na wellness víkendu skin party, víš, jak je to úžasný, jaký mají krásný pocit, tak tohleto pro ní bylo opravdu jako to, no jasně, tohle to bude jednoduchý a včera jsme tedy měli domácí party, no a mimochodem jedna z těch účastnic už se zajímá o spolupráci a také tedy o to, jak splnit program ambasadora, aby si mohla pořídit licenci. Čili já o tom mluvím, protože na tu kosmetiku ten nováček opravdu daleko snadněji pozve své známé, prostě okruh přátel, okruh svého vlivu, než kdyby to mělo být na nějakou wellness bilanci, wellness test.
Proto je skutečně dobré i pro ty z vás, kteří se toho třeba bojíte a myslíte si, že je to obtížné, tak se do toho pustit. Já neříkám, že byste měli přestat v tuhle chvíli dělat to, co vám funguje a to, co děláte, ale začít se pomalinku i zajímat o to, jak do toho zapojit tu kosmetiku, protože vám to přinese neuvěřitelné výsledky, věřte tomu. Tak, a teď se pojďme podívat na novou prezentaci. To znamená, jak to udělat, nebo jaké zásady splnit pro prezentaci, která probíhá vlastně pro úplně nového člověka, který se ještě nesetkal s výživou, který není vaším klientem a nějakým způsobem jste ho vlastně přivedli k sobě domů, nebo u něj doma, nebo to může být v nějakém klubu, kde působíte, to je úplně jedno. Pro začínajícího poradce nebo pro někoho, kdo prostě je ten ambasador a chtěl by si jenom nějakým způsobem třeba přivydělat na svůj program, tak je to skutečně mnohem snadnější pozvat na skin party, než pozvat někoho na wellness test. Věřte tomu, mám to praxí vyzkoušené a když jsem třeba dlouho v minulosti chtěl, aby mi doporučovali lidi, abych mohl prostě pozvat třeba jejich kamarády na ten wellness test, nesetkávalo se to s takovým ohlasem, jako když teď vlastně nabízím tu možnost pozvat na skin party. A vy to právě můžete skvělým způsobem použít na vytváření toho programu ambasadora. To znamená, aby se vám vytvářely v uvozovkách ty takové hrozny, to znamená, že máte klienta, on vám doporučí další 2, stane se členem a tím, že už vidí, že tam má prostě nějaké klienty, kteří tam prostě narůstají, tak ho to může právě přivést k tomu, že se z toho člena, který je jenom na té v uvozovkách slevě, to znamená nakupuje výhodněji, přesune z toho člena na aktivního člena, to znamená, že aktivně začne vyhledávat další a další lidi, kteří by mohli používat naši výživu. Takže je to opravdu jednodušší a samozřejmě, že potřebujete pro tuhletu novou prezentaci nějakým způsobem získat kontakt. Já vám představím nebo řeknu, jakým způsobem hodně pracuji já a za chviličku budu mít milého vzácného hosta, který vám řekne ještě další způsob získání těch kontaktů nebo další způsoby a i takovou jednu svoji čerstvou zkušenost. Takže já v podstatě používám wellness poukazy, já vám ho za chviličku ukážu, jak takový poukaz může vypadat a ten opravdu dávám, teď jsem byl třeba v bance, tak to dostala prostě slečna, která mě vydávala kartu, hledali nám realitní makléři nový prostor, takže realitní makléřka dostala ode mě poukaz. Mimochodem, tady chci říct zase zkušenost. Tato makléřka, já s ní už pracuji vlastně po 3., protože 2krát mě pronajala prostory, které ve své vile pronajímám v Podkroví a 2krát už mě skvěle obsadila skvělými nájemníky ten byt. A já jsem jí vždycky nabízel wellness bilanci, wellness test. Ona by to opravdu potřebovala, jo? Ale prostě mně se nikdy nepodařilo jí přesvědčit, aby skutečně toho využila, i když v druhém případě dostala i ten poukaz na provedení té bilance. Teď po 3., když jsem se na ní opět obrátil, už jsem byl chytřejší, o wellness bilanci, wellness testu jsem nemluvil a dostala ode mě poukaz na skin party, to znamená na vyzkoušení té kosmetiky. Sama si za týden volala a domlouvala si termín. Příští týden v úterý ji budu mít v klubu na skin party, takže vidíte, že skutečně mnohdy je to opravdu jednodušší a věřte mi, zejména to naše něžné, krásné pohlaví daleko lépe reaguje na pozvání na kosmetiku, než na to, že byste jim udělali wellness bilanci, protože když je pozvete na bilanci,
tak mnohdy oni to berou jako no, aha, tak jako chce mi naznačit, že bych se sebou měla něco dělat a just tam nepůjdu. Jo, takže opravdu věřte mi, že ten wellness poukaz je lepší varianta a já bych tady poprosil v tuhle chvíli už moji úžasnou kolegyni Halinu Červenkovou, protože ona používá stejné dárkové poukazy, které používám já, ale využívá je i na získání, na získání kontaktu v průběhu ankety na ulici. Takže Halinko, jestli mohu, já ti předávám slovo, je to tvoje. Krásný večer, dámy a pánové, já vás všechny moc zdravím. Takže, jak tady Petr už podotknul, my používáme v podstatě stejné pracovní nástroje a já v tuto chvíli chodím i na ankety, to znamená, je to i v rámci dobré kondice a přiznám se, je to pro mě věc, kterou v podstatě jsem v minulosti nedělala, takže se ji učím a neustále na ní pracuju. A teď s tím jarem, určitě mi dáte za pravdu, jaro je takové fajn právě to, že už svítí sluníčko, lidi více prostě se usmívají. No a právě i v rámci těch anket mě napadla jedna věc, protože já se přiznám, hodně pracuji s promotion, to znamená těm lidem dát něco v tu chvíli i na té anketě navíc. A tak mě napadla jedna věc, když jsem začala chodit teďko na ankety, bylo to vlastně i v rámci toho, že minulý týden byl Mezinárodní den žen a v podstatě dneska jsem to aplikovala také, když jsem šla prostě pro kontakty, protože je fakt, že i já na pozici Get týmu musím uvozovkách musím mít kontakty každý jeden den, aby tam byla ta každodenní aktivita, tak jsem vlastně využila toho nápadu aplikovat vlastně ty dárečky, ty dárkové poukazy i v rámci té ankety. Takže tím mnozí z vás třeba děláte anketky, že stojíte na jednom místě, kolem vás proud lidí. Já jsem se naučila dělat anketky za pochodu, to znamená potkávám lidi, ve své podstatě si je tak trošku i vybírám, protože samozřejmě, tak jak to bývá, chcete si přitáhnout lidi, se kterými chcete v budoucnu třeba i pracovat, ať už jsou na klientské bázi nebo i třeba budoucí ambasadoři a vaši kolegové. Takže opravdu jdu a cíleně si zamířím, vyberu si prostě toho člověka, který je mi sympatický. Je pravda, že v rámci té vnější výživy já se snažím prezentovat vlastně tu výživu, nebo respektive ty přípravky na vnější výživu jako výživu, ne jako kosmetiku. To je jedna věc. To jsem zjistila, že mi právě velmi dobře v tomto úhlu funguje. A v podstatě zastavím slečnou paní, nebo když stojí třeba na zastávce a zeptám se, dobrý den, my tady děláme vlastně takovou anketku, ale já se vás chci zeptat, už vám dal dneska někdo dárek? Zatím se mi nestalo, že by mi někdo řekl, že ano, že by už dostal dárek, takže většinou překvapení a úsměv, že teda ještě ne. A já jsem říkala, my teď tady děláme takové mapování zdraví, ale protože v podstatě máme měsíc jara, tak máme speciální akci na to, že vás můžu vlastně pozvat a dát vám dárkový poukaz, tak jak ho tady mám vždycky, já si napíšu dnešní třeba datum a určím si datum dokdy. A v podstatě mám možnost vás pozvat k nám do klubu, kde v podstatě můžete zažít ošetření vnější výživou. Vy sama si to v podstatě budete aplikovat, takže my nejsme kosmetický salon, u nás nečekejte to, že si lehnete a budete hodinku odpočívat. To je opravdu práce kosmetických salonů, ale u nás vás chceme naučit, jak se o sebe postarat v pár minutách doma, abyste byla tak krásná, mladá za 5, za 10, za 20 let, abyste si pleť udržovala a víceméně, abyste opravdu v podstatě udělala maximální práci doma za pár minut. Navíc si to u nás opravdu užijete, protože je to taková forma party, vy se tam dozvíte i zajímavé informace, spíš si třeba i doplníte a pozor, můžete si sebou vzít, protože poukaz je partnerský, můžete si sebou vzít ať už svého partnera nebo kamarádku, ale víte co, dneska už i muži se více a více starají o svoji pleť, takže opravdu není nic náhodného, že k nám chodí partnerské páry, ale každopádně, když by třeba váš partner nechtěl, vemte kamarádku. Můžu požádat o vaše jméno?
Víceméně opravdu za celou tu dobu, co jsem to od minulého týdne začala dělat, se mi nestalo, že by mi někdo řekl ne. V podstatě se zeptám na jméno a na telefon a že jim já budu volat, že mé jméno je Halina, můj telefon, který je na té poukázce uvedený, a domluvíme si přesný termín, aby počítali hodinu a půl s tím, abychom si to opravdu společně užili. V tuto chvíli vlastně mám rozdaných 14 poukazů, protože to opravdu vlastně bylo za 2 dny. Z toho mám už 4 lidi objednané, 3 si dávají dohromady, protože to byly kamarádky. Jedna paní to posunula o měsíc a ostatní mám ještě nedovolané. Báječně to funguje a spíš to bylo opravdu na popud toho, kdy na STS-ku v Praze jsem dostala takový impuls od vlastně Alenky Holingerové, která dělala fantastickou prezentaci vnější výživy, takže já doporučuji, fakt nevynechávejte žádné školení a prostě žádné akce, kde se vždycky něco můžete dozvědět. A navíc tam byla další takový impuls i pro lidi z mého týmu a myslím si prostě pro všechny. A my jsme vlastně teďko v pátek dělali takovou wellness party u jedné mojí supervizorky Alenky. A tady bych chtěla opravdu i obzvlášť pro vás třeba, když jste noví, anebo jste ještě třeba nikdy nic takového nedělali, domluvte se se svým sponzorem. Já pevně věřím tomu, že je ochoten za vámi klidně i přijet. Já jsem fakt jela s Alenkou 40 kilometrů, my jsme udělali fantastickou party prostě pro nějakých 7 lidí, 100% vlastně výsledek, protože všechny dámy si objednaly produktivnější výživy. Navíc ještě na místě jedna dáma už si odnesla i balíček na 6 dnů. Jedna z těch dám je klientka už a v podstatě tím, že se stala ambasadorkou, tak se bude registrovat. Takže skutečně, jak tady Petr v podstatě před chvilkou řekl, podle mě přes tu kosmetiku, obzvlášť teď na to jaro, kdy je to taková ta očista, tak přes tu vnější výživu je to takové snazší a pak vám to úplně jasným cílem dává převést toho klienta, protože vždycky potom mluvím o tom, že to začíná ale u té vnitřní výživy, že když se tělo dostatečně vyčistí, dovyživí, no a pak se pohladí i zvnějšku, no tak samozřejmě 100% výsledek. Takže já opravdu vřele doporučuji, nepodceňujte, obzvlášť teďko s tím jarem, tu očistu i v rámci vnější výživy. Začněte vy sami, protože 100% výsledek je to, že to lidi i na vás uvidí a hlavně pak věříte tomu, co děláte a já za to chci Alence poděkovat, protože jsem tam dostala maximální impuls a věřím tomu, že každý z vás, kdo se do toho pustíte, budete mít fantastické výsledky, takže já vám všem moc držím palce. Hali, moc děkuju, protože si potvrdila to, co jsem říkal a skvěle si to doplnila právě o tu praxi. A já si myslím, že když členka Get týmu se vám tady v uvozovkách přizná, že zkouší něco nového, že dříve nedělala ankety a že teď pro ní není problém rozdat 14 poukazů vlastně během chviličky, tak si myslím, že to dokáže opravdu kdokoliv z vás a skutečně nevidím v tom nic obtížného, protože když si vezmete, jak se většina žen jako vlastně na sebe dívá, tak určitě mi dáte za pravdu, že si kolikrát všimnete, jak má úžasně ta žena upravené vlasy, třeba krásně nabarvené a úžasné účesy. Všichni víme, že za to nedala 5,50, že to stálo trošičku více. A pod tím je třeba trošičku více tuku, než by být mělo, tak určitě už tohle je signál, že bude ta žena daleko lépe reagovat na nabídku, postarat se o svou pleť, než když byste ji oslovovali s tím, no paní, nechtěla byste trošku jako zhubnout, tak sami mi dáte za pravdu, že je pro mnoho z vás daleko snazší právě nabídnout péči o tu pleť. No a já bych teď v té další části dnešního večera trošičku prošel tu prezentaci, jak by asi bylo dobré ji uskutečnit.
Samozřejmě nemohu ji tady v tom krátkém čase udělat od A až do Z přesně tak, jak by měla probíhat nebo mohla probíhat. Já vám dám jenom taková doporučení, která si myslím, že by bylo dobré prostě dodržet. Neříkám, že to je striktní, ale bude to taková vlastně pro vás pomůcka, jak tu prezentaci udělat. No a jsme právě u těch pomůcek, takže začneme skutečně tím, co je dobré si připravit. A tady skutečně, už jsem na začátku zmiňoval ten svůj vlastní příběh, je důležité pro prezentaci mít samozřejmě kompletní řadu skin, čili všechny ty produkty. A tady musím zase ze zkušenosti u další mé členky týmu, kde vlastně pracujeme přesně tímhletím způsobem. Ona je tedy taky ambasadorkou, vlastně přes skin se jí podařilo splnit ten Member Active program, to znamená, že 3 měsíce po sobě zvládla těch 500 objemových bodů. Ono to bylo maličko více, takže ona za ty 3 měsíce zvládla kvalifikovat stálých 42% kvalifikovaného producenta. A dokázala to právě proto, že jsme stejně, jako vám říkala Halinka, příklad se svojí supervizorkou, tak my jsme tam dělali několik těch domácích party a právě díky kosmetice a samozřejmě i díky tomu, že má na sobě výsledky skvělé i s výživou, takže některé z těch jejich kamarádek a známých se staly postupně i klientkami na tu vnitřní výživu. No nicméně skutečně prioritní bylo, abych to zjednodušil, zvát právě na kosmetickou party a ona potom už některé zvládla sama, beze mě. Dokonce ten druhý měsíc se jí podařilo dokvalifikovat těch 500 bodů opravdu čistě prodejem. Tam nebylo ani jeden produkt koupený navíc v uvozovkách do špajsky. A to právě díky tomu, že před koncem měsíce sama dokázala udělat své kamarádce party, sama ji dokázala odprezentovat. V podstatě se to neučila, protože se mnou sice jich asi 3 předtím zažila, ale udělala to bez přípravy a dokázala opravdu dotáhnout krásně si těch 500 bodů a použila pochopitelně svoji sadu, kterou si právě zakoupila, protože byla samozřejmě nadšená, no a protože si pochopitelně díky těm předešlým skin party na ní i vydělala. Čili vůbec to ničemu nebrání, ten začínající člen skutečně může použít tu svoji kosmetiku. Jediné, na co bych kladl tedy velký důraz, tak tu kosmetiku vždycky před tou party důkladně vyčistit. Je to potřeba udělat teda u jedničky, peelingu a jílové masky, kde tedy není ten zásobník, není ta pumpička nebo sprejík a je nutné tohleto udržet tedy v čistotě, protože nevypadá dobře, když pak člověk to prezentuje, má to upatlané. No, co dále? Potřebujete určitě nějaké zrcátko. Je dobré mít nějakou misku s vodou, ale můžu vám z vlastní zkušenosti říct, že většinou, když to dělám doma u někoho, tak v každé domácnosti se nějaká ta miska najde, takže já si dopředu domluvím, co třeba ta klientka má doma k dispozici a tím pádem nemusím sebou vozit jako dřív. Na začátku jsem vozil misky a zrcátka. Dneska velmi často se dá i dopředu domluvit, že ani to zrcátko nemusím vozit, že si prostě to obstarají. Pochopitelně i ručníky nejsou problém, můžete, pokud byste to chtěli vylepšit a pokud potom pracujete opravdu třeba už s tím cíleně, tak je dobré si obstarat nějakou pelerínu, která by i zakryla, která by se uvázala kolem krku, aby při aplikaci třeba té masky a tak dále se nám ta klientka trošku nepobrindala, že jo? Takže to je dobré. No a určitě nějakým způsobem vyřešit vlasy. Tak v mém případě je to jednoduché. Já bych nepotřeboval určitě nic, ale většina dám má tedy vlasy trošičku delší než já, takže nějaká čelenka nebo sponky by se určitě hodily. No a co byste určitě měli mít pro sebe na tu prezentaci připravené, jsou nějaké fotografie výsledků.
nějaká brožura s produkty. To je z důvodu, abyste na začátku nemuseli být nervózní z toho, že přesně nevíte, co je v kterém produktu, jestli jsou tam čistící látky z kokosu nebo z jablka, jestli jsou tam tyhle oleje nebo tam ty. Prostě když budete mít brožuru, kde to krásně můžete přečíst, tak vás to uklidní a můžete to odprezentovat vlastně velmi profesionálně a nemusíte si to všechno pamatovat. Je dobré mít nějaký obrazový materiál, to zejména potom, když se tomu budete chtít věnovat daleko více do hloubky, to znamená mít třeba nějaký řez kůží, kde je vidět třeba ty mazové žlázy a podobně. No a rozhodně je dobré nějaký dotazník, kde budete mít místo právě na to doporučení. Já vám tady chci jenom ukázat, že ta produktová brožura není problém. Můžete si normálně ve skladu, existuje brožura, velká brožura na skin, takže to si můžete bez problému objednat. A co se týká fotografií, tak je také dobré nějaké fotografie si třeba stáhnout i z internetu, jsou tam k dispozici, abyste mohli ukázat. Já bych tady nechtěl prozrazovat, co pro vás všechno s českým týmem 24 chystáme, tak jenom takové malé napovězení, že možná budete mít nějaké materiály od nás i do budoucna k dispozici. A teď se tedy pojďme podívat na kolegyni Janu Malou, kterou jsem fotil. Já vždycky těm klientům říkám, víte, chápu, že se Photoshop dá různě použít, ale víte, já tady ty fotografie jsem dělal sám, dělal jsem je prostě vlastníma rukama, sice fotit moc neumím, ale vím, že jsem to fotil ve stejnou denní dobu, ve stejné místnosti, ve stejném osvětlení a rozdíl jediný, který tam je 7 dní. A mimochodem, když se podíváte na ty fotografie, jak prostě vypadá ten rozdíl před a po, mimochodem Janička tady nemá žádný make-up, takže je to skutečně výsledek toho 7denního používání kosmetiky, tak musím říci, že na to opravdu reagují klientky neuvěřitelně. Když jim ukážu třeba tady oko Marcelky Krejzlové rovněž po 7 dnech, tak většinou už teda jsou hodně překvapené. No a tady mám klientku Alenu, ta je focená po vlastně zkušební sadě, to znamená měla tu 7denní zkušební sadu skin. Jako taky mi nějak říkala, že nevidí nějak moc velký rozdíl a když pak viděla ty fotografie, tak si okamžitě koupila celou tu sadu domů. Mimochodem teď v neděli na té skin party, kterou jsem dělal, mě jedna klientka upozornila, toho já jsem si nikdy nevšiml, že ona má neuvěřitelné výsledky i na uších. A je fakt, když se podíváte, že skutečně, jako já nechápu, že si to mazala i na uši, no ale asi si to mazala i na uši, protože když se podíváte, tak ten výsledek je tam opravdu patrný. No a tady třeba to je opravdu po 4 dnech, a musím říci, že ten výsledek je prostě fantastický. Když si vezmete, že ty vrásky na té tváři skutečně zmizely za 4 dny používání té kosmetiky, tak na to každý reaguje velmi jako překvapeně a velká reakce, a to si skutečně můžete udělat každý z vás při jakékoliv prezentaci, protože tohle je skutečně vyfoceno před tou skin party a po ní. A tady vidíte, co jedna jediná aplikace toho očního krému dokáže udělat. Jo? Čili fotografie jsou určitě dobré a rozhodně je dobré mít nějaký dotazník. Tady vidíte třeba jednodušší tip, protože určitě byste asi jiný dotazník použili pro své stávající klienty, kteří už jsou klienty na vnitřní výživu, tudíž vy se jich už nepotřebujete tolik ptát na, dejme tomu, hydrataci, jak pijí a tak dále, protože to vy už všechno víte, to už jste zjistili, když jste jim dělali třeba wellness bilanci, když jste s nimi dělali sestavení jejich programu, individuálního programu a při zákaznickém servisu. Takže tady opravdu stačí jenom takový jednodušší dotazník, co je na něm důležité, musí tam být doporučení, protože
opravdu to je alfa omega toho, abyste mohli vlastně rozšiřovat dál tu klientskou základnu, protože vůbec nezáleží na tom, jestli ten klient je ve vaší první linii, nebo je ve vaší druhé linii právě doporučený od někoho, nebo klidně i ve vaší třetí, anebo i čtvrté linii. Jo? Čili skutečně na tom nezáleží, všechno jsou to vaši klienti, i když v podstatě nepřímí, že jo? A co je hodně důležité, já tady u toho dotazníku mám rád, že se tam ptám i na to, jestli někdo nehledá přivýdělek, protože právě na tohle včera reagovala jedna ta dívka na té skin party. Velmi jí zajímalo, jakým způsobem by mohla tedy získat licenci, začít spolupracovat, a bylo velmi snadné jí vysvětlit. Podívej, stejně jako Ivetka už přivedla v tuhle chvíli už teda ona byla jejím čtvrtým vlastně klientem, takže přivedla 4 lidi, tak ty, když přivedeš to, a ona hned už věděla, že její partner určitě bude chtít vlastně výživu, takže už si sama hned začala vymýšlet, koho by pozvala. No a pochopitelně jsme s ní rovnou domluvili i účast na STS semináři v dubnu, protože v březnu máme summit. A to já mám tedy jako podmínku, pokud to je jenom trošičku možné a ten člověk není někde prostě já nevím, 500 kilometrů daleko, tak jako účast na ST semináři vlastně už si napsala i termín, aby se mohla stát tedy novým ambasadorem. No a tady máte za tento dotazník, děkuji Alence Hollingerové, kde vidíte, že tady vidíte jenom tedy jednu stránku, on je obsáhlejší, a pak, co je důležité, když skončíte tu prezentaci, tak tady je potom dotazník spokojenosti, kde vás ten člověk ohodnotí, ale hlavně jsou tady zase kolonky na doporučení, protože jak znám třeba Alenku Hollingerovou, ona pracuje výhradně přes doporučení a musím říci, že já v současné době to mám jako hlavní způsob získávání nových kontaktů. Jo, čili, že se dá říct, že já už nové klienty a nové další vlastně i v té druhé, třetí linii získávám zejména přes doporučení. A teď, jak provést tu prezentaci. Tady máte několik takových ode mě rad. Zásada je, nechci nic prodávat. To si dejte do hlavy jako prioritu číslo 1. Nejhorší dojem, který můžete udělat, je ten, když člověk, který vám přijde na party, bude mít pocit, že mu za každou cenu chcete něco prodat. Cílem vaším by mělo být právě získat toho dlouhodobého klienta na vnitřní výživu, zejména na tu zdravou snídani, protože když někoho naučíte zdravě snídat a vysvětlíte mu, že to je na celý život, tak máte opravdu dlouhodobého klienta. A věřte mi, protože já mám některé klienty, kteří jsou se mnou třeba už 10-11 let. A rozhodně doporučuji, já jsem to dřív tolik nedělal, ale dneska už vím, jak je to nesmírně důležité, domlouvejte si oslovení křestním jménem, protože to křestní jméno každý z nás velice rád slyší a zprostředkuje to psychologicky daleko lepší kontakt. A důležité je, to už vlastně zdůraznila dneska Halina, že my neděláme žádné suplování kosmetiček, ale skutečně poskytujeme minikurs péče o pleť, to znamená, že se snažíme naučit ty lidi se o tu pleť starat. A já vždycky říkám, víte, já zítra s vámi v té koupelně ráno nebudu, tak proto si to vlastně vyzkoušíte vy sama. No a důležité je ošetřovat jednu polovinu pleti. Já neříkám striktně, že byste nemohli pak třeba doošetřit i tu druhou. Minimálně krémem určitě ano. Otázka je, jestli i na tu druhou použít masku, je na každém z vás, jak si to zvolíte. Ale pokud skutečně uděláte jednu polovinu, tak ten efekt, ten rozdíl je patrný a ten klient skutečně má
úžasný zážitek z toho, jak už po jednom ošetření to může být lepší. A teď, když vy mu řeknete, no a teď si představte, že tohle to budete aplikovat 4 dní, 7 dní, 2, 3 měsíce, jak ta pleť bude vypadat po takové době. No a určitě je rozumné se těch lidí ptát. Já jsem se dlouho učil, abych tolik nemluvil jenom, to znamená v uvozovkách nepřesvědčoval toho dotyčného o tom, jak je tohle výborné a tamto výborné, jak tohle by měl dělat. Ale je dobré se těch lidí ptát, protože když se zeptáte a lidi daleko raději, to si všimněte, vyprávějí, než poslouchají. Jo, ono se taky říká, že máme 2 uši a jenom 1 pusu, takže bychom se měli naučit poslouchat. A vy, když necháte toho člověka odpovědět, tak ho vlastně dovedete k tomu, aby sám si řekl, nebo sám přišel na to, že vlastně tu kosmetiku by chtěl, že by mu pomohla, že by byla asi určitě i třeba levnější než ta, kterou má teď doma v koupelně. A dovedete ho těmi otázkami k tomu, že potom se rozhodně daleko spíše stane vaším klientem a udělá si objednávku. Tady vidíte příklady takových otázek. Jsou to všechno, já se opravdu hrdě hlásím k tomu, že mým velkým učitelem právě v té skin prezentaci byla právě Alena Hollingerová, takže to jsou otázky, které ona mě naučila, které je dobré si třeba i zapamatovat, protože když se zeptáte klientky, jestli je spokojená s pletí nebo by se s ní dalo něco zlepšit, tak většina, snad 99% žen vám řekne, že by se dalo něco zlepšit. Rozumíte? Když se zeptáte, jestli je ochotná ona pro to něco udělat, tak už přímo vlastně psychologicky navádíte k tomu odpovědět, no jasně, že jsem ochotná, teď proto jsem, že jo, tady. A tak dále, jo? A vždycky zdůrazňujte, že jsme poradci, to znamená, že my jsme tady od toho, abychom té klientce poradili, jak se postarat o tu pleť, a nejsme tedy těmi prodejci, to znamená, nechceme jim za každou cenu něco prodat, my jim opravdu chceme poradit. Jo? A další tedy doporučení pro tu prezentaci je dobré samozřejmě zjistit typ pleti. Ono to většinou poznáte už přímo, když se podíváte, ale je dobré, většina žen ten typ pleti zná, ale i většina mužů. A já většinou přivádím toho klienta na to, aby pochopil, že i když má třeba mastnější pleť, tak vlastně je svým způsobem ta pleť smíšená, protože jsou i místa, která jsou suší. Nebo naopak, když má někdo suší pleť, tak ten trojúhelník, že bývá třeba mastnější. Takže já jim potom z vlastní zkušenosti řeknu, že já u toho čísla 1 použiju ráno z aloe po té noci a večer, když jsem venku, že, kdy více ta pleť znečistí, tak použiju 1 z citrusy. Já to dělám z toho důvodu, že mám opravdu velmi dobrou zkušenost s tím, když někdo tedy skutečně se zajímá a chce, že si potom opravdu kupuje celou tu sadu, to znamená u té 1, že si kupuje obě 2, jo? Že si koupí i aloe a citrus. Další rada, když nezvládnete něco vyzkoušet na obličeji, a ono samozřejmě všechno nezvládnete, tak vyzkoušejte na ruku. Já konkrétně dělám to, že když použijeme třeba 1 z aloe na pleť na obličeje, citrus použiju na umytí ruky, pak na to samé místo, na ten stejný hřbet ruky použiju peeling, který nezkouším na obličej, a na závěr, protože většinou použiju, když je ta prezentace přes den, denní krém, a když ta klientka pak sedne do auta anebo je doma, jde už spát, tak se dá použít samozřejmě i krém noční. A ten druhý, protože u denního většinou použiju s ochranným faktorem, tak ten druhý, ten denní použiju na hřbet té ruky. A pak samozřejmě chci, aby si ta klientka zkontrolovala ten rozdíl. Jo? On je vidět vizuálně, on je na dotek znatelný, takže i na té ruce ona vidí, jaký velký posun
jedním ošetřením to udělá. No a určitě při té prezentaci zdůrazňujte všechny výhody. Skin, to znamená, že to je unisex, čili pro muže i pro ženy. Já u těch mužů zejména zdůrazňuji to, že číslo 1 oni mohou použít vlastně jako naholení, to znamená ten číslo 1 z aloe se krásně napění a mohou se tím oholit. A 2, tedy toner ve spreji, mohou použít vlastně místo pleťové vody, protože ve 2 je kamenec a pokud někdo víte, tak naše dědečkové, když se řízli, použili samozřejmě kamenec, aby zastavili krvácení, takže ta 2 tonikum je úžasné poholení. Zdůrazňujte, jak je to skvěle balené, to znamená ta pumpička, čili nesaháme špinavými nebo i umytými prsty, ale i tak jo, není hezké, když máte prostě ten kelímek a hrabete tam a padají vám tam řasy, takže tady je skutečně to balení úplně fantastické. Zdůrazňuji číslování, to je zejména dobré, když chcete udělat nějaký žert, že i po nějakém večírku, kde se člověk trošičku více rozveselí, se nemusí bát, že by netrefil správné pořadí aplikace. No a zdůrazňuji, že je to tedy přírodní kosmetika, bez té chemie a tady jsem vám ještě dal takový bonbonek na závěr, že ty vitamíny, které obsahuje celá ta kosmetická řada, všechny ty produkty jsou 3. Vitamin B, já mu říkám opravář, protože umí opravovat vlastně buňky, napravovat určité chybičky. Říkám manžel, tady se zase dá krásně zažertovat, že teda nevím, jestli každý manžel je ochranář, ale že já mu říkám manžel, protože manžel by měl chránit a ten vitamin E tedy chrání tu pleť. No a Cčko bič, tady zdůrazňuji, že právě ten vitamin C vybičuje tu pokožku, aby si ten kolagen vytvářela sama a vždycky jim říkám, že to je mnohem lepší varianta, než když ten kolagen dodáváme zvnějšku. Oni existují i přípravky, kde vyloženě ten kolagen přímo je, jenomže potom stačí, když odjedete na dovolenou 14 dní, tu kosmetiku nepoužíváte a pak vás děti nebo vnoučata, když se z dovolené vrátíte, nepoznají. Takže o to je lepší tato kosmetika, že vlastně vybičuje tu pokožku, aby si to tvořila sama. No a jsme v závěru dnešního večera. Já jsem trošičku naznačil, že chystáme některé věci do budoucna. Já umím udržet tajemství, takže já vám neprozradím, co všechno chystáme, ale opravdu věřte mi, že to je neuvěřitelné, co budete mít všechno k dispozici. A už první informace se dozvíte na summitu. 25. března vy, kteří jste zaváhali a nestihli jste koupit vstupenku, bohužel už ji nestihnete koupit, protože je vyprodáno. Takže já doporučuji, abyste rozhodně nechyběli na dalších Zoom konferencích, protože Zoom konference po summitu bude samozřejmě řadu těch novinek přinášet aspoň zprostředkovaně a rozhodně, až se vyhlásí summit číslo 4, to znamená summit, který plánujeme na srpen, tak byste neměli váhat ani vteřinu, protože se vám může potom stát úplně totéž, co už se děje teď, že se prodá a vy nebudete mít vstupenku. Summit se koná ve fantastickém wellness hotelu Čechie, je to blízko stanice metra B Invalidovna, je to opravdu pár set metrů, opravdu 2-3 minutky chůze od toho metra. A prosím všechny, kdo si ještě neudělali registraci, abyste na stránkách www.českytým24.cz v menu šli na odkaz akci, to hned nahoře odkaz, klikli si na něj a udělali registraci. Vy, kteří už jste tak udělali, tak vy můžete očekávat e-mailem v nejbližších dnech potvrzení téhle registrace.
A bude to zejména z toho důvodu, že potřebujeme vědět pro ty z vás, kteří jste kvalifikovali večerní, tedy ten power training z večerní party, z večeří. My budeme potřebovat kvůli počtu vegetariánů vědět, kolik máme přichystat tedy těch vegetariánských jídel, takže proto budeme od vás chtít zpětnou vazbu a potvrzení u těch, kdo tedy bude chtít vegetariánské jídlo. No a zakončíme tím, já už jsem dneska Alenku Hollingerovou zmiňoval několikrát, zmínila ji i Halinka, ona to není náhoda, protože jestli někdo je opravdu špička v České republice na práci s klientem, vytváření dlouhodobých klientů, práci s doporučením a hlavně fantastický člověk, co se týká zákaznického servisu. Nenáhodou má mnoholeté klienty a to je právě díky tomu skvělému servisu. Takže rozhodně doporučuji příští týden se opět v pondělí v 21 hodin připojit a poslechnout si další neuvěřitelné rady a doporučení, jak pracovat s dlouhodobým klientem. Z mé strany je to všechno. Já vám děkuji za pozornost, za to, že jste dnešní večer věnovali sami sobě a věnovali jste ho, doufám tomu, abyste se zlepšili ve své práci a měli lepší a lepší výsledky. Držím vám palce, aby jarní měsíce byly pro vás ty nejúžasnější, abyste si případně splnili nějaký ten svůj cíl třeba v postupu v marketingovém plánu a přeju krásný zbytek dnešního večera. Dobrou noc.